kurwa kurał. A? Sky Marshall Deans przyszedł. Ano, mam tu Sky Marshalla. To Lewandowski odkazuje, że Macedonia nie ofiarą pomocy. Jeho první pomoc, to się brokownicy? Nie. Yeah. Balniczku. Ok. On the way! To było. To zpiewa Sky Marshall, ten song. Moralne pozbudzenie. A tak jak Blur, to ja sam. Yeah! 100% pora plus 2, to może nie musi. Hurra! Ty to slyšet? Jo. To. Připadne to vám hlasičí variantu? Ne? To jsi na Václaváku nebo co? Ne, třeba tady solničku. Kuku našemu SL-ku. Moc brzo nebo moc pozdě. Ale ty, ale jak jsem házel tu otázku, kdo se zeblil, kdo má kocovinu a kdo to ustál v pohodě, tak jako mě tady lidi docela překvapili, protože jako kocovinu mají dva. No a tři, počítej mě i. Takže jsme tříznivý. Hele, Persi letěl řeju TSK, já jsem skoro nepl, protože jsem kurva měl dneska raní. Já nepl vůbec, no. Protože jsi štip. 13 lidí v pohodě a pak je tady Mospik, který spal v tom. Já si tady teďka piju kozlika, já jsem spokojený. Ty vole, si dát kapičku alkoholu, tak se jdu zblít, ty pičo. Hele, věř tomu, že to pivko bude, já se spravilo, si myslím. Nějaké slabší. Ale spravilo. Víš co, něco z domácího regionu, třeba Radegas nebo něco takového. Jo, to by mě spravilo, a to se mi nechce do obchodu, ale za druhé žena udělala výborný gulášek, takže ten spravil hodně. Jo, jo. K tomu by se to pivo hodilo. Ty pičo, ani nevím, kámo. Ale já mám zaručený vyprošťovák. Siberka a ananasový džus. Co to do piči? To je spíš takové na protáhnutí žaludku, ne ty vole? No, Siberku založíš pod rybou. Nějaký dobrovolník, pánové. Na co? Tak už ho našel. Já bych dělal druhýho medika, vole. Já jsem jako medik hovno, takže ne. Já na čo medik? To tak. Protože máte granáty, a víš co se děje, když máte granáty? Nic se neděje. Co to průk je pustivý, on tu práci dokončí, granát ne. Atomovku. Atom na ně, Riko! Čo? Tady máme fyzi, vole. Atom na ně kelby, to bude dneska. A i tady Martyho. To morde ty pičo s kolou v plechovce. Ujíš. To je kekel, no. To je kekel, no, proto si tady, proto když chci dát Morgana s kolou, tak si ho prostě namíchám. Ale pozor, až v žaludku. V žaludku, no, tak to je nejlepší. A Vánoce dobré, jinak. Hej. A co to bylo? Kuto, co tam prosím tě děláš u Luckyho? To vypadá, jako bys mu tam hrabal v říti. Já jsem v Altabu. Řekněme z mojeho pohledu, to vypadá jako bys mu pravidelně strkal ruku do zádi. Myslíš mu prdel, no.
Dobře, keep tak going, já jdu k tobě, no. Tak děkuju. Pohoňkaj, pohoňkaj. Teď jsme panda čuráku. Ano, za to slyším teprve teď, Fredo. Fredo, a to slyším teprve teď. Jak, kolik času tráví ve Fierrově štábu, kurva? Vodu? Ta kronka neexistuje. A samozřejmě, vodu. Samozřejmě. Jakou vodu? A tak jako proč jsou vodu? Tady takový jedinci, tak ty kteří ticho, nevytáhnou z hlavu z něčí prdele a čovají jim od kaníčky pomalu už, že? A začíná to na K? Takový na filmu. Toho člověka jsem úplně nemyslel, spíš jako jeho prdel. Na káve. Chodím na to ze třeší misi, vás teda moc nejde. Zítra nějaká mise? No, já jsem vyhodil se od mého, tak se připojíte. No. Zítra je 40k? Ty pičo, nejsi starší v trupu, zapak 40k, halo? Stačí, že jsem stahoval ty dvě služby armie a další. Já jsem tam jediný napsaný na spis Merina a pak je tam jeden guardsman, vole. Hodně, jo. Jo, aha, to je joint ops, proto jsem to ignoroval. No, je to 40k, to bych si zahral, je to joint ops, na to seru, vole. Za gardu, anebo tech prísty. Ty vole, tech prísty s těma jejich mušketama posratýma, ty pičo. Ano. Myslíš ty magický klad? Ano. Ty magický masivní, ty vole, co jsou to zač, ty vole, nevím ani jak se jmenují oficiálně lorově. Sedni si, čurák. Dobrý. Dobrý zvuk. Udělám malý průzkum, kolik z vás vidělo ty nový starší trupy, kde byly ty chlápci s power armorama? Yep, here. Myslíš ten... Traitor of Mars Invasion, yep. Asi jsem vás zvedator armory. Oba dva, noise. Takže myšla myslím z toho, ono to má jetpacky a zajímavý hračky, víš? Má to zajímavý hračky, to v skutku. Vypadá to jako, vole, jinak barevný Spartan teda. A Fulbright and... Ale technicky za to starší trupy jako v rámci toho, kdy vznikly v té knížce, jako první vymysleli Power Armor, jo? Takže kopčili a starší trupy, ne naopak. Když to tak řeknu, tak vlastně nejpřesnější, jako co tak vypadá jako Mobile Infantry je vlastně ten Marauder suit, co byl vlastně v Starship Troopers Invasion a ve trojce, ne, se mi zdá. To je to jakože, když ho vezmu knížkově. Ty knížce nebyly o tolik větší, oni furt měli jako normálně veselskou výšku tvary, akorát měli na zádech úplně obříba to s těma zbraněma. Jo, jo, ale že jako oni tahali Power Armor ve stylu právě toho Marauder suitu, když to tak řeknu. No, ale pořád bylo do 2 metrů do výšky. Hej. Ty vlastně si to musím ty vole přečíst. Hmm. Tak když už jsme u těch misí, doražte sedmého na moji misi. Jaká reklama tady? Sedmého na tvoju misi, co? Operace Cloud Safe. Co ty vole, budem dělat raid ty vole na Google Cloud, nebo co ty pičo? Ne, v podstatě je to na dvě části ta mise. A počítám, že to bude tvoje práce. Jo. Takže budeme EOD, chápu. No, RCPčko s EOD-ákama, checkpoint patrola kolem toho a zajištění krycí operace pro šest, která bude vysvobozovat. Intel oficír přišel, nebo gestapo. Záleží, co mu chcete. Počkej. A dát mu rozkazy. Tak můžete. Tak si osadní si, máš tu. Vítejte na té planetě, již jméno se nepamatuju. Není tak důležitá. Každopádně náš cíl je v této oblasti likvidovat broučí díry, které já najdu. Vždycky vám řeknu pozici přes vysílačku, zvláště v radistou jsem si to již čeknul. Tam vyrazíte, buď díru zničíte tak, že do ní hodíte granát. A poté se buď to můžete vrátit, nebo budete vyčkávat, dokud vám nezadám další díru, pozici další díry, kterou opět ničíte. A tak dále, dokud nevyčistíme celou tuto oblast, která je naznačená na mapě. Okay. Siege of the Hall. Asi vše. Ke technického hlediska. Když někdo z vás umře, tak se respavne tady. Jo. Nebudete portovaný. Musíte se nějak máte možnost se buď to sam nějak dostat k vašemu zbylému družstvu, který už někde je. Nebo počkáte, až se oni vrátí sem. Doporučuji vám, abyste se spíš nějak vždycky grupli na místě respavne, abyste tam neběželi sami, protože brouci jsou dost velký svině. Asi jako jedinci nemáte šanci. To místo nemusíte chránit, tento budou chránit nejmístní vojáci. Takže asi tak.
bych měl říct. Máte nějaký dotazy? Negativně. Je to jasně, běhat do Jury k Jury, případně si někam vrátit pro... Tady máte zásoby. Kdybyste potřebovali nějaký air support, tak kontaktujte mě. Jak moc budeme umírat? Hodně. Záleží na tom, jak jste dobří. Vaši nadřízení mi říkali, že jste velmi dobrý, takže byste asi umírat moc neměli. Jako mrtvoli. Arty? No? Neodpaluj. Hlavně to pro federaci, že jo? Ty nás. Já si odpalím bod sebaky, podle mě. Jenom laserem. Jinak v okolí se vyskytují i další jednotky, takže kdybyste slyšeli střelbu, tak to jsou asi... To nemusíte nějak extra řešit. Aha, takže děláš mrtvoli, hej? Je to možné. Vaše munice zdarma. Neměli by se vyskytovat na tom té oblasti, kde se pohybujeme my, měli by být spíš někde jinde. Jen kdybyste slyšeli střelbu, tak to jsou spíš. A já se ptám ohledně broků, které všechny máme očekávat zhruba. Tak ne. Asi na vás nevyběhne mozek. Toho, jestli potkáte, tak to spíš nějak hlašte. Budeme nějak řešit, toho budeme chtít spíš zajmout, ale to je velmi málo pravděpodobné. Prostě takový ty, taková ta havěť, arachnický bojovníci a takový ty tanky, ty velký a chodí. Vyšlehají plameny. Dobře, a můžeme očekovat i plazmu? Je to možné. Je to možné, samozřejmě. To ještě má někdo nějaký nápad, chce vidět na týhle misi, pánové? Jsou to poslední zbytky brouků na této plané. Jsou to poslední zbytky brouků na této plané, je to, když proti nám nejspíš vrnou všechno, co mají. Takže můžete očekávat celou škálu různé a větí. Neblikej! A už blikaj kdokoliv, neblikej! Můžu zajmout Lívana? Bolí mě oči! Nevím, kde je Lívan. Váš velitel je poručík Riko. Dobrý. První díru jsem našel a začal jsem vám jít do mapy jako první díra. To již můžete rovnou vyrazit. Jej, jdeme umírat, ura! Tak běžte. Čau. Ura, umírajme. Jsem poslední. Takže pánové za mnou, ještě si to nějak rozdělíme. Mobile infantry has 12% death rate. It's kinda hard to beat, so pánové, make yourself best. Takže pánové, všichni riflemeni, hoďte si modrou barvu. Všichni riflemeni modrou, kopy. Ačka, já se připojím k tobě do grupy, jelikož jsem tu jako rezervoval. Přezvička, taky přezvička. A tečka hodí zelenou. No, nezapomeňme něco. Jenom je Rifleman, Hudlík je medic, Georgie RTOčko. Dobrý Georgie, já byl s Hudlíkem v červené barvě. Takže nikdo z vás už nechce dalšího doktora. Ne. Bere, jsi tu? Ano. Já jsem si za nějaký medicky, takže ještě promoutím mě jako doktora. Ok. Takže uděláme to následovně. 3-4 Riflemani budou na středu linie. Z každé strany budou mít jedno ATčko, zbylí dva riflemeni, 4, budou z každé strany dva. Červená půjde za váma, takže se nějak rozdělte a vždycky. Dva riflemeni, ATčko, 4 riflemeni, ATčko, zbylí dva riflemeni. Červená vám bude kryt záda, snažte se koukat, hlavně přední perimetr. Jo, line infantry, chápu. Zába tak první, půjdete. Jdem umírat. Tak. Ty ale Fred, jsi nějaký natěšený na to umírání. Jej. Každý. Kontrola spojení, stoček. To je Rainer, stoček. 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 Kurva, vysílačka, pravda. Stoček. Ček, ček. Ček. Tak. Bliať. Vitmin. And you know the reasons why. Ano, když na své důvody proč umřít. Občané bojí za to, co je správné. Confused. Ty jsi to nikdy nepřekládá, co? Ne. Dělá si dobře. Já. Když tak pánové, snažte se pokud možno nestřílet full auto, sice by to mělo být nastavený, že se zbraň nepřehřívají, ale kdo ví. Pan velitel, ale správný rifleman má palit stále, i když už nemá ruku. Jo, to ta ruka máčka spolu sama, protože má křeč většinou.
A co potřebuješ ruku? Federace ti dá nahradní. Stačí ti péro. Wow. Wow, Marty! Wow! Do piči, Marty! Zase Marty, vole. Zase Marty! Marty, cukni doleva. Hej, nechcete to trošku roztáhnout, hoši? Teď jsem to chtěl říct. Vylezme to z hlavy. Všichni, to je dobré, ne? To je tam takový, vole, namáčený. V každém případě hlídat si perimetry, když vidíte brouka, ne Janči, tak stará ženská. Tak nějak. Krásně předvedeno. Ne, Marty, odlož to. Odlož to, kurva. V případě kontaktu stáče se celá linie, směr, kontakt, ať máte co největší firepower proti nepříteli. Když půjdou z více stran, snažit se maximálně na polovinu rozdělit, víc ne. Marty, odlož tu atomovku. Ale pan veditel, i chrobačikové mají city. Nech brouka žít. A budeš obě dobrovolně, viď? Oni se nás boja. Oni se nás boja, my jsme vyprovokovali, že ty vole? No, myslím, že ten brouk, když tě uvidí, tak má z tebe větší strach, jak ty z něho. A, brouk! Proč jsi sedm? Krosté je. Čau, dobrý, dead. Ty vole, že za ním žádný friendly fire, co se kurva děje? Náhoda. Někde veliká náhoda. West, northwest. Granát. Velká skupina. Tohle byl hodně očekávaný výsledek. Ještě je tam jeden. Muzik dál, dostal. Ty vole. Žiju. Ceasefire, ceasefire. Takže stav. Všichni jsou mrtví, Dave. Já žiju, nevím jak, ale... Sanitet! Marty, mám Persila. Jo, dávej, pokračuj, tam jsou další. Ty pičo! OK, pánové, když je hodně raněnej, doražte ho, to nemá smysl léčit. Dobré, sorry. To je Kelby? Zabijte jen, nebo... Kelby nejde, nechce zomřít. Nechci zkontrolujte, když má málo zranění, ty vole, tak ho vylečíme, ale... Nemá, nemá. Jo, Renor, já tam stejně. User joined your channel. Tři, Southwest, celá skupina! Tři rány z Barksa. Ještě jedno. Stánouce, stánouce. Kurde s tím. Nechce ty nemrtvý, brouku. Pánové, regroup, regroup, regroup! Měním! Tondo, Georgi, kutu! Be!
zase. Aspoň získám si šící sadu, jestli ho zabili. Am I rifle? Joink. Horizontu, teď jde za stromama. Vážu se. Freda leží, ale půjde zvednout. Už to jsem dal. Dejte nějaký broker, jakože nějaký tank nebo něco takového. Jestli to je černý? Potvrzuju, chtěl to asi jo, ATčko. Tank, borci, jo, já jsem teďka na bázi se. A je to skurvený tank. Jo, no, vidím to, vidím to. Martin, je pro Martina, připraví ATčko. Pálím. Slušná atomovka. Tu by ono z nejraději bych ty vole vytáhl jedno z to ajíčko z té padiny dvojty a sypal bych to potom s tou padinou. Je down, je down. Bylo jich víc. Výborná práce. A? Fizi, pojď. Kluci, hlavně furt krejte tady bety. Fredo to jo. Mimo něm. Boha prděl. Ty vole, kde jsou? Kdyby vám to náhodou neříkal Zeus, nebo tak se na kameny, jo? Protože proci na ně nemůžu. Říkal bys, že jsi Kratle, víme, jak to padlo na minulý. No, s těma kamenama bych zase to nepřeháněl, já byl na kamenu. Jo, to byl nějaký divný, ale ostatně umřel, jo. Aha, ok. Já se tě pak jednou, to už neměl cenu asi. Ok, ok. Já jsem si vyložil respawnu, takže nevím. Takže víš, že byli v hajzlu a podle toho, co říkal Ivan, tak já jsem taky těžce v hajzlu. Ještě stav. Je yeah, zelený. Lucky s Mospajem a s Prstem jsme doběhli právě. Karel, dobrý. No, dobrý. Lory se vás rozhodneme na místě. Právě se doběhli. Northwest, pohyb na east. Nejdou, na, neutočí na nás, přímo. Southwest, jdou směrem už na north. Už to na nás točili. No, tady jste stačili, připravte se. Nordwest. Tak se odvezem vám Nordwest do piče! Nord, přesunu se na Nord. Southwest! Jeden dole? Southwest. No nepovídej, ty vole. Kluci musí na nějakou vyvýšeninu, tady jsme docela v dělíku. Málo vizuálu. Indeed. Northeast. Všude! Už jdou! 25. Ještěr. Bacha, ty drži. Na tomto! Bacha na ty fragy. Zastavit palbu, aby jsme došli kurva k tý díře ještě zaspoň s nějakou municí. Vyzerá to čistá. Všichni v pořádku? Yes. Potvrzuju. Copy. OK, line napřed. A
traitore. Co si to za popravčí četu, jste mě nestihli popravit, já jsem se musel respawnout sám. Pax, Pax blízko. Oh shit. Brok blízko, smrdí tady. Reynore, víš, to bylo nejlepší, já se proberu, slyším, jak vás tam popravuju, a jenom pak slyším tu brokovnici. To už jsem se respawnul, potom jsem akorát viděl tyhle vdat se do toho tankera jenom. A byl jsem rád, že jsem na bázi, ty vole. Měl jsem se chutí vytáhnout ajíčko se turety. Ty pičo, Espaňo tady, Giorgio Hino. Jorge, ano, přesně tak, je tady Jorge. Jorge. Ok, most by jako Marksman drž se trošku víc vzadu, případně kraj záda. Kdyby byl kontakt, máš největší vzdálenost do střelu s tou optikou, takže můžeš střelit na větší vzdálenost. Georgie, ty jsi viděl původní Starship Troopers? Yep. Co myslíš, dopadne já stejně... Co myslíš, dopadne stejně jako ten radista? Oh, fuck you! Až tam dojdem, Fizzy má první ránu, Marty střílel na toho plazmáka. No? Tak víš co? Víš co? Ty seš Mr. Radista, díky kterého vlastně byl Rico povýšen. Myšleno dočasně. Potom... Ne, já ti řeknu, jak to dopadne. Já tam budu umírat ve strašných mukách, protože mě ani jeden z nich nedokáže zabít. Ano, protože... Mošpy bude vymýšlet, jak hodit Livanovi pušku a Livan se nebude schopný trefit. Počkej, kurva, kudy ma to jdeme? To se nějak zakecali. A vadí to? Ani ne. Hlavně se bavíme, ne? To mám teprve v plánu si přečíst, jako že fakt se to kurva chci přečíst. Budeš za horizontem za tím čistou. A ty jsi to četl v angličtině nebo v češtině? V češtině, já anglicky moc neumím. Okej. A to takže říkáš, že se to dá číst, jo, v češtině? Jo, dá se to. Nejsou tam nějaké vyloženě přešlapy, co týče překladu? Ne. Já jen, protože... Já to řeknu jinak. Četl jsem úryvek z Duny v češtině. Ne, to se nedalo číst. A četl jsem úryvek knížky z Warhammer 40k, kde Death Guard přeložili jako smrtelní strážci. Proxy West. Takže jako proto se malinko vyhýbám... Je tam i Škorpion. Těm. OK, zůstaňte za horizontem. Jako já vím, jako co se týče, jako vím, že tam Rafnex přeložil jakožto drsťáci, nebo jak nějak tak to bylo. Nebo rošťáci, tak, nebo tak nějak. OK, pánové, Reynor jakožto rifleman, který se drží úplně vzadu, když by měl být jako v přední tak linie, bude likvidovat. Nízdo. Ostatně jak budu koukat, jak skutečně bude umírat. I mám vizuál asi na kilo 20 brouků na vest. Marty, dej tu Atom. Škorpion! Atom na ně! Je to mrtvý Škorpion. Aha, brzpě to, je to živý Škorpion. Jep, je to živý. Vy trefíš Škorpiona. Fizi, Atom na ně. Pať. Co, opakuje? Já si to trefíš toho Škorpiona? Jo. Back blast! OK, Marty, kdyby to Fizi nevyšlo, máš druhou ránu. Dobrý. Jo, vlastně je to Atom, takže ti bys to díru. A druhý Atom jako pojistka, nice. Jdou k nám. Už jdou. Už trouběj. Oh, špatný tak. Bacha, jsou na náště. Frag out. Možná. Frag out. Oni sam na svoje vstupují, na ně. Bacha, obklad vestu. Kontakty na vestu. Nabijím. Jo. Dota, sekundární hnízdo, Azimo 300. Musím zajevka. Kontrola
Bearing West. Počkej, jak takovýhle kráter máme zničit obyčejným ručním granátem? Nuky nuky! Máme ještě extra nuk? Nebo to byly jediné autovky, co jsme měli? Ne, ty granáty budou stačit, když to říká na tom briefu, neboj sem. Okej. Okay. Mighty powerful, vole, glory technology. Už tam jde nějaký Rambo. Jo, to jsem já. Jít? A možná z toho nic dá, ještě budou listy zmrdit. Granate in the hole. Připravte se ho, Kraj, jak se tam bude. Jakmile se tam bude u nás, stavujeme se zpátky na bejsku, doplně munici. Kurito. A budem si lhát kurito. To je tak jediné, co tak jako můžu vidět. Yes. A máš mi domů. Dobrý den. Dobrý den. Říkáš domů na resupply, jo? Resupply od atomovky, ty vole, veškerou munici vystřílenou. Což jako vzhledem k tomu, že já už jsem chcípl, tak už mám tak trošku poloviční resupply. A kolik jsi za náboju, Harino? Nějakých, ty vole, kolik tam mám, 14 zásobníků a 6 fragů? Mám další díru. Kde? Ok, jak jste na tom s munici, zvládneme ještě jednu nebo chcete doplnění? Je to cestou přes resupply, takže to můžeme dát. Teoreticky jo. OK, jdem zpátky, kluci. Roger that, heading tango. Tak nic. Jau. Big motherfucker, come here. Jej, zase 1,3 km. Jej. Uiii. Nebude rychlejší dát respawn. Já v tom reálu fakt je naprosto nebyl by lepší dát respawn, co? A tomu máme dost. Ale co nemá střepot na jeho, ale fakt. Když mi omyl ujede dělat. Máme mobilní raketu. Ti náhodou vyklouze z ruky více. Čekám, až nás dotáhne zbytek. A vy jste kde? A, lak, výborně, brouci. A. Never mind. Zahřel bych 4 kontakty z Westu, ale by se vešli střílet. Yes. Indeed. Takže se mi to lehce škrublo, tak se bojím, že robčí. No jako očekám při tom stahování, že na nás něco vyskočí, po tu škubu. Tebe to zatkou. Jop! A ne, to je mladectvo. Ale asi okay, kluci, pokračujem. Doufejme, že toto střelbou všechno zabil. Já mám taky stušně, že střelili ty mrtvoly, vole, co jsme odpálili raketou. Do toho tanku. Reynore, a ty to je ale přece. A teď chytne plazmu. Mhm. S křížkem po funu. Já bych se asi posral, smíchy. Am I does the dying? Air Force just flying. Pilota. Pravda, pravda. Reynore má to. Brouci southeast. To však teď to tam vyloženě prohlásil Riku, jak se stahovali z toho péčka, jak to chtěl vybombardovat celé. Se držet v jedný lidi, nikdo nevybíhá. Dead. Pera. Další south. 190. Už je se Fred odrolá. Vážně jsou kameny brouků jediná slabina. To je dobře. Potřední to medika. Je klid? Co bylo za transportér? OK, jakmile bude Fredo v pohodě, budem pokračovat dál. Fredo, zvedej se! Fredo, je ti něco? Má silný tep, tak kolik se zvedne. Do piče, on to nechytá. No ani na knihu, jo. 104. Kluci, zbytek, zajmu 360. Skoroze. Kdyby nedopotřeboval přepásku, jděte si, ale někdo hlídá jeho perimetr. Co je to perimetr? Co je, Georgi? Vy si nečtete ten chat?
Proč se Fira přes zadněk, aby se zvedl? Já jsem se uzasil klobom. OK, pokračujem. To jsem fakt jediný, který si to jedí v piče. Ne, ne. Ale jde vidět, že tady nejsem jediný, kdo odehrál AI Dungeon. Proč by se vám máme poutávali, koho to kurva napadlo? Ty jsi se sebou asi vzal. Já jsem se je nebral. Já jsem neviděl jediný důvod, jestli chci poutat vole. Hoši, co myslíte, že šli bys poutat brouci? S tahoucíma páskama, vole, jsem dítky, vole, jenom těch 8 let, snažeš, vole. Tak na to se koupím, jak to uděláš. Dejte mi přede mě vypnutýho brouka, vyzkoušíme to. A to bychom mohli zkusit, ale vole, jak to dopadne. A jak to hlavně bude vypadat. Prostě uvidíš ty jednotlivé pařaty, jak je vrazí za záda. Dostaň to, dostaň. Vytvihni ručičky a buď jezik. Všech šest? Přesně, ale si lehne na záda, vole, nohy tam spoutaš nahoru, pověsíš, vole. Spíš mi vysvětli, proč bys to vůbec dělal, vole. Science. For the ale jako začalo to tím, že jsem přemýšlel pryč, vole, jsme si tahali stahovací pásky, no takhle to dopadlo, vole. Prosím, neřva do té výsečky, to lidu, plus. Proč jsme si vzali stahovací pásky? Jednoduchý důvod, kdyby jsme potkali mozek. No. A svážeš mu oči, nebo co, vole? Svážu mu tu vaginu ze kterému jde ta pičovina. Tango, já si pod útokem. Nord! Lítá to na náš Nord! Nord! Oj, blin! Nord, jo. Jo, blin, Nord. Jo, blízká Nord. Pokračujeme, jsme krytí od našich věžek. OK. Když tomu věříš, Lívane? Moving. OK, máme tady trochu otevřený perimetr, kameny, zakempit, zranění dá se dokupy. Jirino, já si vedle tebe šupnu. Klidně si tu vyhoň. Nechám na tobě. Oh. Ale teď já se klám přes seru. Ty vole, tady na pojďem. Vážně jsem já jedinej vlede raněnej. Jep. Možná. Jep. Rovno. On někdo přežil zranění s broukem. To jo, už po druhý, ty vole. Já jo. Po druhý. Co chceš, vole, Riko? No, to je fakt jak pod armor. OK, pokračujem. Vajcku, jenom jak se spoutat. Escort. Teda aspoň nezůstal, vole. Oh, escort, aha. Jdeme k vám. Jdeme se beď. Jak to tak poslouchám, tak za chvilku nám Johnny Rico spíš než ty vole na brouka umře, ty vole na to, na tu beru. Ale máš jeho prvou pomoc, tak čo se bojíš? Hej. Ty vole, hlavně, že tady máme tolkého letesu, aby jsme tady měli jeden blbej transportér, to ne. Můžeš to navrhnout. To by nebyl zranda. Vojenská přehlídka, ne? Já bych tam chtěl autíčka. Ale jsi rovnou Marauder suit? No, a... Od...
Který technicky za to ještě neexistuje, pokud se držíme filmu. Všichni tady umřeme, hura, hura, hura. Fredo, posral jsi to. To je modálka. Fredo, posral jsi to. Pečo. Měl si říct, všichni tady umřeme. A potom někdo ve vysílce, duda, duda. Víš co, zabuj trošku tu komunitu. Jebu mi na komunitu. Jebu ti na komunitu. Budíš to. Komunita, komunist. Čo, no však samozřejmě. Ale tak co? Když okay, pánové, když na střelbu, bude to stojí za to. Doplnit munici. Jestli někdo nosí medický, doplnit, daj to. Okej. Zase práce. Tak já teda. Nebyla by nějaké práce. Zase práce. Hele, když marináci žerou pastelky, vole, co žere Starship Troopers? Hovna. Brouky. Brouky. Máme tady partu pěšáků, co by si dali brouky k snídaní? Mňam. Good and tasty. So good and tasty. Carlos, dávám ti kef, jo, máš malou kef. Díky, máme tady partu mobilních pěšáků, co vypadá, že by si brouky dali k snídaní? Mňam. Čítám. A já si na to dám pivo. Žebry? Jo. Chtěl by to tady borca s housličkama. Prostě tam běžte tam prostě hodit granát, tam zdržujete, jak byste likvidovali celou armádu brouků nebo co. Taky tam byl... Kdybyste si to zkusil sám. Hodně brouků na málo munice, pane. To si to taky, pane. Já mám jiný kvalifikace než vy. Správně. Pane, pokud se psychik, tak sám koukněte do mysli a uvidíte, co jsme viděli. Ne? Právě, se koukám, nechápu co s tím, proč jste se tak zdržovali, vojáku. Čekal jsem na atomovku. Běž to rychle. Co říkáš, vojáku? Máš nějaký problém? Když chceš, můžeme tě okamžitě tady zavřít a utratit. Jak prostě ty víče prostě utratit, halo? Tam, to máte pravdu, tam jo? Další hráče předáma, oh yeah. Pánové, pokud jste doplnění, pokračujem. Oh yeah. Co to kurva? Holomapa! Já bych tady, tohle zní jako fajn místo. Ani ne, to vypadá na MPky, hoši jdeme radši pryč, to vypadá na MPky. No to je pěkně, se ti líbí lodičky, ty vole, toto jsou MPci, kurva, okolo MPka nechceš být. Zdravím. Vypadni. Seber se a vypadni. A Fredo. Já mám jiný kvalifikace, myslíš to být vole zasrali čarodí a kouzlit vole a telepatí vole. Přesně tak vole. Já myslím, že jsme ho dělali upálit vole, jak to dělali ve středověku. Fucking psychers. Brndo heretika, ale cože je s nima napojenej, vole. Tam jdem, jako, ty lesy, keře všude, nejdřív volá pláň a pak z skály a keře. Oh. To nemůže dopadnout zle. Ne, bobova s brukama v lesíku, ne, to nemůže. Snažíme se pohybovat na výšinách. Mám ten lesy vyčistit. A teďka jsme v Duně, nebo jsme ty vole ve Starship Troopers? A proč se ptáš? No jen tak, jakože říkáš, radši se držte výš. Říkám, Fredo, stačí mi na brokovnici. Jestli mám očekávat nějakého obrovského červa, že tady před mnou vyskočí. Ne, to ne, akorát na té výši budeme mít lepší přehled do pohybu brouků. Ne, když budeme jde v dělíku. Jo. A ten raketomet za tomom, ne? Že? O to jsem brokovnicu, raketomet za tomom a idem tam. Jako, spíš bych bral ty vole, kdyby jsem potom mohli to měl granátomet, to be honest. By se to hned líp likvidovalo. Ne. Blízko prostě jenom zálky, kšlunk. Můžu zkusit, vydrž. 9, 9 a 1, práva příjem. Ty vole. Umrijeme, hej. Je krásný den na umrytě, hej. Však co myslíš, že naplňte písničky ze Starship Troopers 3? It's a good day to die.
Jo. Tak prej máme. Dnes se bude dobře umírat. Jo. Dobrý. To je krásný den na spíti. Ano. Ne, špatné. Tady Jura. Ne. Přepni to. Drž se v prostředku, když tak aspoň. Jo, jasný. Taky jsem si dával kouzelný markrík. Hej. You are cheater. Aha. To se k tomu bylo to dává pro mě dobře díba. Close. Ojojojojojoj! Blin! Nebudu hrát, těch jsem si skoro nevšiml. To vypadá na friendly fire spíš. Někdo ho postřelil hlavou. South east. Karle, nemáš běl před hlavní. Piču, ten je blízko. Měním. Že budu Pánové, držte kruhovku. Nerozbíhejte se do strán. Nabijím. Tak rychlej. Zajem jsou další, tak počkej. Hele, Lívene, nemám poslat na letectvo, aby se nám koukli u té díry. Další, kdo ty se stojí na horizontu. Jenom jak zejště dole. Hodniku, kde musíte spadit. Nabijím! East! Dole! Obíhá kontakt hor! Co bych dal za gunship? Kluci, když řeknu kruhovka, držte kruhovku, nebíhejte jeden před druhým. Au. Tam byli doufám všichni, ty vole. Byli až moc blízko už. Víc, dejte nám víc. Na Eastu je další brouk. Jeden? Jo, jenom jeden, to se mi právě nezdá. No, to vidím na něho. To bude výzvěďák. Tady to víš, jak to dopadlo minule. Já vím. Když to chce, tak mu to nechte. No, další do skvady, jak to dopadlo. Kluci, přebít, přepáskovat, budem pokračovat dál. Radiku. Kam jde to, to s tebou. Tak. Prostě je retard squad. Co by si čekal? A ještě za náma jde někdo. Taky z modrý. Kolo tu máme Inomex! Kluci, pokračujem, doženem ty hňupy. Bonda tady leží. A? Urlíku, oteď se. Hard. Já koukám na southeast, jo? Jo. Beru no. Pravá, Saudi za tím velkým šutrem. Ivane, já jdu do chvíli, kdyby tam potřeba. Frak!
A bím! Ty vole, skvělá práce s obrokovnicí. Skvělá práce s obrokovnicí, borci. Další, northeast. Kopíruju. Stát, Fredo, počkáme vzhledy. Jo. JIT! Shit! Jeden divák. Líven, potřebujeme tady medicína. Kto to je? Co jste chtěli, to máte, vole, museli jste hnát dopředu. Rikon. Asi tak? Rikon. Hunt, ještě žiješ? Respawn. Joink? Ty jako, on to vypadá, že... No, počkat, mám špunty v ušach? Mně se tak trošku... Nemám špunty v uších. On to vypadá, že majster to vyjebal to hluchotu. Z balíčku, takže nemusíš moc řešit punty. Tak jo? Tak jdem na procházku? No asi jo, no. Tak počkám ještě na Inomexa a na Luckyho, ne? Ať se nešouráme jak cipy. Pojďte, borci. Ty vole, no. Krásný kýlaček procházka a mě teďka chytlo chcaní, jeeeh, no super. Jedině jdeme do jako hledem Mouspy, jako optika. Mouspy, ke mně. Fifty si hraje. Nechci aspoň doleva na ten hory, na tom vyvýšenou pozici. Jo, jdem. Jdem pokud do Fredu. Fredo, druhá strana. To je doprava. Lima nevíš strany inač. Záleží z jakýho říkal pohledu, já jsem šel doleva ze svýho pohledu, ty vole. Já jsem šel doleva jakoby z pohledu... A to se radši říká Zimut! Díha je na kýstu. Díha je na. Dobrý Karlo, jsi rifleman, můžeš ji zničit. Sounds good to... Ura! Ještě jsem 100 metrů. Za rodinu! Čekaj, za rodinu! Já tam nabeňu a odpalím tu díru, to hodně. Ne, počkáme, až nás doběhnou naši, chci mít větší palnou sílu. Tím vaším rašem nám vystřípala skoro půlka jednotky. Měl 4. No, dva nám zase rampujou dopředu. Tak je nechte. No tak se nikdy neregrupne pořádně, ty vole. Ty počkáme. Ne, oni vole chcípnou a pan nás budou dotahovat a na ně počkáme. Ne, my budeme recon. A mě nepozvali, to jsou svině. Tyho, dám tomu tak hoďku, než tady usnu u toho, takže za chvilku se možná odpojím. To nice. Není mě dobře. Mě tak trošku drží na živu teďka pivo, takže jako hej. Bleh. Jdeme vůbec správně? Jo, tahle, tam je světlice. Já. To není světlice, no, to je plazma. Počkej, není to naše světlice, to není světlice, to je plazma, šefe. Věř mi, to je plazma. Jo, už to vidím, vole, já jsem to viděl jen jako modrý záblesk, kde má světlice, a jak to pokračovalo dál, tak mi to došlo. Aha. Plazma East. Zatím nepadá. Georgi, povolí na něj letectvo. Nemáme nic. A, tu jsou borci. Vole, ty jsme všechno měli, kurva! Asi to spadlo. Ne, vole, ti kokoti zase, vole, přiletí, až když to bude mrtvý, vole, a zase do toho vysypou všechnu munici.
Am I just the dying? Air Force okay, just flying. Okej, jsme regroupli, pokračujeme vpřed, pánové, dotáhneme to, zlikvidujeme plazmu. No, sorry, oprava, Navy just flying. Hele, neměli jsme mít nad Klendatu nějaký jakože vesmírný letstvo? Toto není Klendatu. A jaká díra to je, vole, jak jsme se sem dostali, vole? Lívané, já jen to, máme to zničit. Yeah. To zničit to hnízdo, to je jasný. Ale i ta, to, i tu toho plazmového brouka, myslí. No, samozřejmě. Mě používali plazma brouka na... Mě používali nehodou plazma brouka jako Ačko? Abo Orbital? Abo tak něco? Jako Ačko, nebo jako artillery, vyber si. Hello. Všetko. Hej, ale já jsem nikdy nepochopil, ty vole, jak ta plazma může prostě vystřelit na orbitu, na tu posranou loď, kterou ani nevidí a jak ji zničí, vole. Science fiction magic. To je prostě skurvenej plán. Majú radary. Nejmo odpičo. To máš prostě science fiction magic, to prostě neřeš. To je stejně jak, když on umí najít hnízdo, vole, taky nevíš jak. Neletí to přímo na nák? Dobrý. Nějaké lodi dneska asi budou padat, kluci, tak si něco přejte. No Roger Young to nebude, Roger Young už spadnul. Řekl bych, že budu mít Rogera 2 a Rogera 3. Myslíš Roger Old a Roger, Roger Mid, jo? Když to tam byl Roger Young. Taky možno. Dobré to fuše. Ale jako baví ho to, no. Mně to brou, vole, je tam jeden, nebo tam jsou dva, ty vole? Zjistíme. Ještě nevíme. Za chvilku budeme s zahřebenem, tak jako ti hned řeknem. Hej, o co? Že on bude tady za horizontem a my to odsereme hned. Brouknej. Děkuji, právě jsme hodil PTSD z té FPSky. A tím nestřílet, ví o nás. Kolika ta třetí nebo čtvrtá mise, jak ty se spolu nevčeho před vole skurveným okay, plazma broukem? Okej, zastavuje se tady zakrytí. Yes. Necháme projít, ať se a ty máš jenom AR-ko? Asi na nás nevyběhne 40. Kapci, nemáme střílet, jo? Hádejte, co se stane. A jestli na fin. Bude. No to si píše, bude. Nic tam vidím. Dobře. It's tak, a good day to die, if you know the reason why. Protože až vyběhne z tohohle dveře Benu, tak nebude blízko. Protože tam dole je rokla. Citizens who fight for what is right. Kluci, sorry, že naskáču do té konverzace. Pokud tam budou dva, každý ATčko má jednoho. Pokud bude jeden, zase střílí první Marty, druhý Fizi. No, druhá Fizi. Sorry, Fizi, vole. Potvrzeno, jsou tam dva. Teďka vyletěl dvě plazmy na jednou. I dva. Takže si mezi sebou rozděláte cíle potom. Co ta hlídka už obešla? Jo, už to nikomu nevidím. To si zabereme. Okej, pokračujeme. A ono jich tam víc. Tak si toho, až to uvidím. Ty vole borci, ale my jsme skoro clean, Jo, a jedna nám má Zeus. To se může posrat. To se může posrat. To by mě zemlal, co rozmrdají. Jako já bych spíš řekl, kdy nad náma nebyl Zeus, vzhledem k tomu, že je to jeho mise kajda, víš co? Předám a brouci. A i ten plazmák. Okej, nejdřív nechce střílet ATčka. Máme zabít tu plazmu co nejrychleji. Tady od nás hora je nejlíp vidět. Okej, riflemechní, kryjte ATčka, kryjte ATčka. Měním! Měním! Fredo, zrej! Fredo je dole. Jdu na nás! Kurva! Lívane! Já ti poběhnu, já tu dřepím, kurva!
Další. O mě s pepřil brokovnicou, ty vole. Hovno, vole, full autem. Ne, brokovnicí, to byla brokovnice, ty vole. Tohle ne, ale to zase po mně posádá broka. Ne, Raider. Jak to vypadá s plasmidy? Nevidíme na ně. Brokovnice fakt, jo, ty vole. Hejbe se, tank, kátečka, zlikvidovat. Mama! Southeast? Mama, do piči! Plasma, jde na nás! Au! Rejno! Au! Kátečko, kde víte, tam platí na vole? Teda tanka. O kurva! Nevím ta raketu, vole. Tam je to teď jako AFK. Mach ty ho. No ty vole. No vypadá to, že je na hadry, vole, ten tank. Hudlíku, máš, prosím tě, to? Eblo? Já umřu, takže to budu, takže... Napravo, přímo koukám na díru. Dobrý, na hovna, já si chcípnul, takže jdu pro tu díru. Čus. Užívej. Livane, máš šitičko, kdy jsi mě spepřil? Jdu pro tu díru, dodejte mě, jdu. Už tam jdu. Máš šitičko, kdy jsi mě spepřil? Jo, mám, můžu si zavazat sebe, nebo zavaz mě, já tě zašiju. Vypíhaj jako plyn? Asi 20. Ty pičo! Co, Carlos, už se vracíš? Já ne, spíš... Tam předchozí je tu, hej, už asi. Spíš tu. Aha. Ten už se asi nevrátí. On běží dál. Tak ještě pazuru. A budeš hrát na zašití. Jo, nelíbí se mi, co slyšíš. Dobré, už se šiju hudy. Ty se s ním odpadl. Proč nikoho? A Karel skapal na krev. Karel skapal na krev. Jdu směr hnízdo. Regroup. Hudlíku. Laky, co tam tu piči děláš? Potřebuji se zaletěl do díry. Laky, kurva do piče! Tevul! Potřebuju krytí, dávám dokupy raněnýho Carlose. Kurva Lucky, trošku doleva. Hlášte se, jak jste na tom stav? Běžím z parky. Skoro zlikvidované hnízdo, snad. Měm to zlikvidovat. Marty, šetři tu na tu lovku, na tu plazmu. To vyřídíme granátem. Já jsem tam házal ze zóny. Já jsem jim odpálil. Hej. Marty, zůstaň. Ne, ser na to, nech si to na plazmu. Já mám granát, jdu tam. Však, teďka tam. Ryan, páka z levý strany. OK. A Marty taky jdou brouci. A to hlavní zda. Tom dead. A to je. Rejnor živý. A jenom živý, zatím teda. Marty, žiješ? Další plazma! Hnízdo zlikvidované. Vzal jsi z lopatku a rozkopal ho? Nope, granáty stačily. Taky to tak vypadalo. To byly pouze granáty. Kde je Marty? Každou chvilku lavkuje, vole, nevím. Protože tady tak trošku dělal ura charge na to hnízdo za Tomovkou a nevidím ho. Bojím se obě atečka na základně mrtvý na skále, tady koukáme, jo. Aha, nice. Mám atečko, beru ho, beru atom. Ber atom.
Zase se zbavíte plazmy. Ach, cani! Karel žije! Georgi, zatím je volno. Ty pičo, ale ten je velký. Hej, máš tady krásný vizuál, já myslím, že je to skála, vole. Pojď, Georgi, pojď. Hezky do živého záběru. Backbus čistý! Ale jak tohle funguje? Vystřel! Chope, přiho, vole! Ne! Georgi vystřelil normálně ty na tom a on letěl asi tak 10 metrů, vole! Tebe blastuje, vole! To ne, jak já se vrátě to streamuju? Já doufám, že jsi to nejdál nenatáčel. No to si píš, jo, toto jde do klipu. On umřel. Je mrtvej. Jo, on je tot. Obětoval se pro dobro federace, hoši. On se obětoval pro dobro federace, bratři. Já se nevím, že ty látečka jsou, vole. Ano. Zase. Borci, prosím vás, pokryte mě, já se potřebuji dvíkat. Liban, trpě ti tam ještě... Já už to držím na krajicu. Máme běh na spejsky. Počkej. Zatím nemáme třetí díru, jedno den plazmy byl zničený, nevím, co s tím druhým, jestli se nestáh. V každém případě na něho teďka nemám vizuál a ani nevidím, jestli od někaď stří nebo ne, takže zatím se asi začneme stahovat k vám. Reynor, minuta, fudu. Mně se líbí, že prostě mám tě plný doktrík zase. Já budu pásovat půl minuty, vole. Jo, tvoje doktrík už mám taky. Nebo se na to vyser a vem se od mert, vole, plný zásobníky. A se na to vyser? Má? Máme ve, v batohu. Dej mi. Jo, já tady mám Reynora mrtvýho. Už jsem tu! Jedna tady mám... Dizzy... ty vole, ale mi prasklo pele. Lucky... If you know the reasons why... Ty vole, ale ten letěl... To dopadlo, protože já to neviděl. Neboj se, mám to streamnuté, takže já to potom klipnu. Jo, nastavíme nějaký regroup, kde se střetneme. Tak ta díra bude takový dobrý regroup point vzhledem k tomu, že to kouří. Počkej, Reynor umře zase? Ne. Ale OK, my tam máme blíž, zkusíme se zcuknout na kotě 6, 5, 4. Jo, my máme děuru 3 už. OK. A to je kousek. 700 metrů, kousek, tak jdem. Pojedná se 7, 8. Ano, jako se... většina nás je, když to tak řeknu. Tak tam ponovezu zakladně. Takže bacha, jo? Hele, kolik mám ještě granátů, to je dobrá otázka. Já jsem bez munice. Já mám jeden v Jak tam byl Georgi? A mám jeden frak, okej. Okay. Jestli chce někdo tam už dát hlasník, já mám to nestříjený. A, Hellboy dorazil? Kdyby někdo chtěl, můžu nikomu dát hlasníky. Dobrý den. Se ještě napojí, že to je mrtel. Ten se už nenapojí, ten si tu přinesl, přitáhl návštěvu. Tak. Hellboy do pusy. To bude spíš... Okej, okay, zatím máme 3 ATčka. Je to je zedním nábojem. Kurliku, co tu děláš, zdrhej! Dola, dobré, všichni. Ty pičo. Nemáš za co, Reynore. Ty vole, ten trouka, vy si nastarte do trikotu? Já tě nevím, 4 brouci vedu 4 pěšáci, to je jako trošku nepoměr. Jeden na jednoho, ty vole. No, 6 brouků na 4 pěšáky. Okej, okay, oprava. 8 brouků. Nechoďte tam, prosím! Ty pičo!
Díky. Díky, piče. Persona, pojď se mnou. Ludiku, starej se o ně. Pokryju tě. A nebo... Další saltis. Frag out. Oh, já žiju. Dobrý den. Somehow žiju. Já ti zašiju. Okay. Ty čuráku! 8 sekund. 6. 3. No, Fred, hlaš se, co se tam bouchlo? Marty je čurák. Dělalo boom. Marty je čurák. Jak já? A v jedno atečko je čurák. Jo, řekni mi něco, jak? Co už vím. Zašitej. Okej, já už teda akvík dám dát zpětku. Reino, jak jsi přečil? Já nevím. Myslím, já že nevím. Na to bude chvíli trvat, vole, protože naše ATčka nás vyhodili do luftu spolu s Brokama. A to Vovkou. Máme tady Brouka. Tankerer 208. Ale my tady nemáme jako s ATčkem, ne? Máme, ok, Fredo, řekl bych, že u vás bude asi jednodušší, vole, se znova respawnout. Možná no. My jsme A, býva, máte u sebe to ATčko? Co kam jsem tady hodil? Obitve. No, můžeš. Most, ale... bacha, bude backblast, čistý. A proto dobré, pičo? Ba, on přešel, jak to, že se Ačkej! Nice. A raketomet, papa. Ok, tak máme tady raketového marksmana, no. Už dám. A taky letěl, nebo jenom já. Ne, nevyletěl, Georgie, nevyletěl. Kontakt, Southwest! Připravit palebné hledy! Sorry, Fredo, to nebylo na vás. A beam. Co zná toho až spaty, ne? Ale to byl dobrý kemr, ty vole. Ty piče, to natáhl ještě z loňského roku, vole. Ty vole, kde jsi přišel na toto přirovnání, to by mě fakt kurva zajímalo. Armádě, kámo. Ty pičo, ten to natáhle z minulého roka, kurva. Kamo, ale tohle byla hláška na svačinu, jo? Borec vytáhl prostě jak lehl, jak si lehl na batok, rozlehl si svačinu. Viděli jste to, panové? A vy jste viděli levitujovat? Viděli jste to levitujovce? Jo, letěl tam škorpion ve vzduchem, bata. Zlatý, já nevím, kdo trvácí z vás? Já řekl bych, jestli tady z těch brouků. Já a jsem docela na sračky. Ti brouci mají night vision chip. Láky, ty healuješ toho brouka. Oh! Oh, hustý! Budu to matermál! Eric Mitchell, on se jmenuje Eric Mitchell, jo? Líva, ne, počkej, ty máš ten nevítelný baťužek, Já ti něco dám. Ale Reynore, tak to bylo to, v podstatě s tou svačinou, kolega si to rozlehnul a druhý nadal to z píču pýtal. Hele, kluci, máme letesko! Má to termál! Čak! Tak ale já jsme si pejte, ne, vyčurácí, kurva, nejenom lítat. Já jsem vyběhnul kvůli ním brouce, jakým asi zlámu rupu. Ne. Chairforce! Máme velitele vůbec. Vepředu nejspíš. Máme velitele. Jo, vepředu, jo. Je mrtvej. Na hledení. Na rozdíl od tebe ještě žiju. Všichni jsou mrtví, Dave.
Jo, jo, stamina. Co je? Jo, stamina. Jseš nějak těžký, ty vole? Čo? Jseš nějak těžký, když jdeš stamina? No, tak... Další návrh. Tohle jdeme tak zásobníku, víš co, aby mi vydrželi. Ale bomby asi hače, ale počkejte. Víš co, byl jsem informován. Dva škorpioni na Southu. A kurva. Kde přesně? South West. Máme tady dva škorpiony, budeme potřebovat obě dvě atečka. Přesuneme se na RP. A tady nejde ani to. Máme, nejsme ani na RP, ty piče. Třetí ještě na... trošku dál od napravo. Na Southwestu. Budou chvíli nesmíš kolem toho hnízda. To RP je tam. No, asi tak líbá, tak jsem ti chtěl říct, máš tu nový moment poručíka s kompasem. Asi bych řekl, že pod RP se ruší, protože ten škorpion se na něho celkem chutně dívá. No, jíš 160 metrů. Co tím chceš povědat, na pod RP? No, řekněme, že přímo na ten pod RP. Vložně kouká a má tam namířený ocas, takže asi tak. Ale my tu máme dvě AT. No kurva! Ono to střílí! Ono to střílí! A to okay. Rozptýlit všichni! Můj tým, zahujem to! ATčka, postavíte se oko! Jde po nás! Ok, on to chcíplo, když jsem to posypal maritou. Anebo Tesla. Ty vole, že pro jednou ty vole, to svůj dělal svoji práci? Horda, no, Southwest? A je kurva moc? Hele, Líva, nedejte paka s tím týmem, jsme na druhé straně. Zabijím! Na priority, kurva! Takhle dál! Mošpi dole! Jsi jedno škorpiona! Pokor! Další dva laky, bacha, bacha, bacha! Tři! Bacha, jedna, tyhle! Jde, dneska tam jí, odstavuj! Oh, shit! Nás tam hodně zabil. Ale výborně, odlákali jste dobře, pozorně jsem sám si ten plán jsme teď od nás hodně přizabil. Ten plán. Ale no, kluci prostě. Já na ten brý. No one knows. Reno, Reno, Prado, to je pěkně. Hello. Počkej, my jsme taky chcípli. Jo, dobrý den. Já dělám pičo, se dělá pod nohy, Grana, jsem od nás všichni. Aha. Marty. On má nějaký boom. Jak? Ty jsi tam fakt střelil atomovku pod nohy? Hej. To jsem to ale byla to fakt, byla to fakt specifický důvod. Okolo mě bylo tak 10 brouků, já jsem mám na to důvod. Aby se to samá. Počkej, Fredo. Důvod, ty hajzle. Víš, jaký důvod? Mohli jsme to přežít. No. Vidíte. Mošpy, ty jsi byl nějak tyranný v minulosti nebo něco, že se až tak? Říkají, že jste se zabili navzájem, tudíž nejsem si jistý, jestli to je pravda. Každopádně letadlo, který proletilo chvilku potom, co jste všichni umřeli, říkalo, že díra byla zničena. Každopádně našel jsem díru 4, takže se tady uklidněte a vy můžete vyrazit. A nemohme dostat nějaké vozítko? Bohužel.
mobilní pěchota chodí pěšky, proto jsem pěchota. Koukou jsem zabil svůj. To slovo mobilní znamená, že tam máme vesmírný lodě, který bohužel teďka nemáme dispozici. Mobilní, rajc. Tak jdem umírat. Ale dobré, já. Dobré, já. Martin, nemluv. Jdem. Čtvrka tady. Takže zase všichni lákáte pozornost, dajíte po celá tam vůbec pod panem Grátem. A teďka hlavní otázka, co se jim toho škorpiona? Naše zprasení Moritama, nebo Air Force? Air Force, protože to je něco jako tank. OK. Jeden škorpion dostal automavkou, tomu jsem si jistý. OK, pánové, proto je lepší držet se pohromadě, nerozdělovat se. Takže nikdo nebude hnát zbytečně dopředu. Prvního popravte. Já jsem tady, jsem rozuměl asi. Jednojit! Ale no tak, Fredo, my víme, že jsi měl dneska těžký den. Ale to neznamená, že by si měl zemřít. Ale jak? Předuším, OK, Fredo chce zemřít, tak ho klidně ostřelte. Bože, pánu, já se to umím, jde si, Fredo. Ne, Martin, ne! Martin, ty ne, kurva, ty máš atomovku. Atomovka je potřeba na něco jinýho. A bohužel, musím to uznat, tady seš potřebnej. Jo. To budu fakt vážně věřit. Před náma. Za námi atomovka vybuchla. Za námi atomovka vybuchla. Ne, to akorát vylezlo sluníčko. Here comes the sun. Da-da-da-da. Pánové, stát na jedný liny. Vytečně nepobíhat jak vaši výpři. They are coming through the jungle. They are running through the jungle. Running through the jungle. Od Martyho cíle, kdyby tam náhodou se poslal atomovku, vás to nesmáhne. Navrhu, aby na příští misi měl Marty zákaz měl atom. Ale prečo? I like the smell of the atom in the morning. Jakože za misi si zatím sundal dvakrát nebo třikrát vlastní atomovku. Co čekáš? Plus George se katapultoval asi tak 100 metrů dozadu. Ale já zabil jenom sebe. Niko, to se kurva ní vyzbrojí. Fredo, kurva! Máme se tě zprasit! No ty pičo! Jak jsem to přežil? Šetřit! Fredo dole! Beru ho. Chtěl chcípnout, tak ho nechte! No, ne! Nohy. I na max dole. Čak vy healujte mrtvou, jste to idioti, vystačili. Počkej, jak může být mrtvý, když má lehký zranění, ty vole? Proč on může tu hej? Můžeš dát interakci, je mrtvý. A můžeš dát jeho na interakci? Já na něho můžu jenom medika a jmenu všecko, kurva. Ale můžeš to brát? Může ho odtáhnout. Jo, jsi. A jo, jo, už mluví na vysvětce, ok, nevermind. Čekáme na ty dva. Oprava, tři. Je to na to že prostě dvě rány ti zabijou, instantně to. Kdyby si zčet, ty briefing je to tam. Riflemani 360, počkáme až nás Karlo s Fredem a tím třetím doběhnou. Jinomečným, pane. Jinomeč, dobrý, tebe jsem ještě neviděl. Jo, ty ležíš až tam, ale. Tak, tak, to je poslední pivo? User level channel. Kluci, munice! Ne, oj, pro tu rage ne, musel odvést souseda po akci. Čau, můžeš zastřelit, ne? Oj, granát. Já na zítřek už nemám pivo, já nevím, jak budu zítra přijívat šichtu. Ha, o kafu, to dává smysl. Kluci, kdo potřebuje, oberte mrtvoli o munici. Dobrý den. Dobrý den.
Je to nějaký respekt vůči nám. Možná máš jít do toho. Mrtvoli jsou bezejmenní vojáci, nikdo je nezná. Já se tady piju mistrův ležák od velkopopovického kozla. Je dobrý. Dobré, to je dobré, to je dobrý, to znám. Ten mi chutil. OK, pokračuje. Kdy se stavuješ vlastně, Rainer? Ve februáru. Februáru, já... Vlastně Rainer, ne? Ano, pojde. Kdy se halbuje? Já teďka byli zahalbuje. OK, zastavíme dobrém staminu. Helbuj pane Beges, raz netuším jak, kdy, co, nemá žádné info. Ježiši. Já jsem ty vaš škorpionem. Jíííí. You're running through the jungle. Running through the jungle. Hey, I'm running through the jungle. Hey, I don't know where she. Mě poser oko, vole. Kurva. Dotaz, co nás to smáhlo? Tam byl někde škorp? Ano, byl to škorp. Jo, přede mnou, vole. Takže přímo za horizontem, říkáš, jo? Tak. Je. Já jsem se pak odplavem v držce, no. Takže nějak... Jo, asi tak nějak, jako, já jsem se zase začal stahovat a... Postřel jsem asi 5 brouků a zrazu škorp. My jsme se spolu bránili pěkně, Rainora. Ty jsi chtěl nějaké to info okolo srazu, což? Nemám vůbec žádné, protože dobrý, Fredo, věř tomu, že to se bude vymýšlet až někdy na... Až někdy těsně před akcí jako takovou. Počítal bych někdy, ty vole, vzhledem k tomu, že asi to plánuje v srpnu. Tak bych plánoval, že o tom něco zmíní někdy v dubnu. To já ho znám. A zase mi to nebo tam zrovna šukají, ok, fajn, dobrý vědět. Hey, proto nepíš toho boj? Jo, samozřejmě, já si propichnu. Což jako, hej, na druhou stranu jako dobrý důvod, proč nepřijít na misi. Akože hej, to akože uznám. A vzhledem k tomu, že by jen v zálohách, víš co? Tak akože, dobré. Nesmáhnul jsem žádných našich teraz, že? Či já vím, já jsem tam zdechl na plazmu. Líman mi podle, střílám, tak střílel jsem. No, tak jako hej. Když to povídá velitel, tak radši posledný velitel, než se nechat popravit, ne? User joined your channel. Ale bydli to uberna, ne? A by to chtěli, že jsem to hodil pod seba do mě, zle. To je obrá munici. Já skoro posledal z toho. Já chci pronat se s tekvám. A pro jistotu jim ještě literánu. Kdyby náhodou to přežili, ale by v tak silným bezvědomí, že je hudlí nepozná. To jsme. Koda, že se to nenatačal, kámo, to, co jsem urobil. A co si, Rainer, ty teda nemáme srazu, no. Jsme všichni? Co prosím? Ty máš... Šefe, ty máš zapnutý nějaký těžký filtr pozadových zvuků a on je úplně kurvy mikrak, tak prosím tě, zopakuj to znovu. Cože? A filtr po... No, víš, jako ono ti to občas tě to chytá, občas ne, tak já nevím, jaký máš setup, takže... Tady to chytavé problémy mi to vlastně zrobilo, když jsem měl zapnutý ten noise cancellation nebo něco takového. On to, no krytě toho šuma, jak to je. No. Tak jako na co jsi se ptal? Mně se zdá, že jsi něco říkal ohledně posledního srazu, teďka, co bylo? Hej, či jste byli, či taky něco. Jo, byli jsme, jak já, tak Hellboy. Jestli jsi tam byl mošpy, tak černý superb. Na ti superba? Jo, Hellboy má superba v kombiku dvojkového. Počkej, takže ještě stíhám, hej, pěšku.
Ahoj. Jde korál! Čau korál! Už jsem někdy umrel. Ula, kybere pojď. Korál! Jo? Pánové, řekl jsem by, tady že Marty dobíhá. Jsem tady s Mošpim a Martym. Jsme teďka na tom, jak to nazvat, Massacre Pointu. Kaj jste? Pokračuj no, směr Dura, počkej. Počítám. Po tý čáře. OK. Nemám staminu. To je se, já jsem dobré ATčko. To baví. Nuki nuki. A vy teď do srandy. OK, kluci, můžeme přijít na chůzi, pokud chcete, aby se vám rychle doplnila stamina. Jako já to řeknu, takhle, co já bych bral teď za myslí v tady tomu univerzu, tak potlačování nějaké vzpoury nebo něčeho takého. To by bylo super za mě. Vojáko, nebo také něco? No jako prostě ty že víš, že co, na nějaké kolony by se zbouřili civilisti nebo něco takového? Tak, jakože by se potlačoval. A ne to, co většina lidí dělá, když... chcou udělat Halo misi, no chtěli udělat Halo misi, protože do nedávna v Halo balíčku od SSTčka nebyly ty, nebyly kovenanti. Tak se po, takže se proti těm, proti odpůrcům režimu, my jsme schodilo. Kamu, ale Halo misi může být dobrá, ty kokos. Jako hej, jako za mě, Halo hry jsou špatné, ale Halo jakožto univerz, mně se strašně líbí. Počkej, trenera, vlastně ty víš, ví co nastavní TSK, no to zní jako, kdybych těmi krák z TSK, ne? Ono to zní, tyjo, jako by tě to občas v půlce slova uhryzlo a podobně. Tam jsou. Já nevím. Jednoduše máš, to... počítám, že jedeš na voice activation. Takže... Na push to talk. Hmm. Tak tím pádem seš daleko od mikráku, bych si tipnul. Bo já třeba mám mikrák vyloženě skoro před piskem. To zní dobře teďkon. Teďka zníš v pohodě. A jaká kvalita mi právě, já jsem zkoušel fixnout tu kvalitu, ale nevím, prostě to je smrkní. Hele, já ti říkám dnes, kvalita je v pohodě. U tebe je problém, nebo alespoň co jsem já tak jakože pochytil, tak u tebe je so far problém, že tebe to odstřihává. Já jsem ti nerozuměl kvůli tomu, protože tebe to třeba odstřihou uprostřed věty. Že já jsem ti rozuměl něco právě, jak jsme odcházeli z báze, tak jsem ti rozuměl právě, že něco ohledně předchozí grilovačci, ale jako prostě, jak jsem ti rozuměl úplnou piču. Co jsi říkal, Marty? Transporter na Saudisce. A, OK. A Friendlies máme kde? Tam před nami, tam zase. Jo, OK. Tak veď. Když víš, kde jsou friendlies, tak veď. Bo já se teďka vyloženě držím podle, zhruba podle čáry a podle chytrého waypointu. Ahoj. No ale ty jsi sexy! Ty jsi sexy věc! Au, Alešku, bož mi hru. Bohem, Fredo, měli jsme tě rádi. No, kecám. Neměli. Aspoň rukou. Ale zničil jsem hnízdo. Dobrý, Georgi, zahlaď, že je hnízdo zničený. Stahujem se. Dezerce. Lage? Jo, mám lage jak svině, ty vole. Já taky, no. Pojďme se, vole. Jojo, ta to lodička strašně... To se blíží piatomovky, pánové! Ta lodička strašně hryže. Arma hryže? A má krásných 50 FPS. Proč mi ta loď zmizla před očami? Protože tady furt stojí. Fredo, můžu ti potvrdit, furt tu stojí, takže běž tam, kde jsi ji naposledy viděl. Chceš koordináty? Vidím za zvukom. Jak koordináty, bo počítám, že máš GPSku 150173. No, vidím. Mám tam repadat do Clarka. Kluci, zatím kryjte perimetr, než Fredo doběhne. No, jsem tady.
OK, nasedat. Intercom disabled. A. Svoboda pro uši. Sedej, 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 sedej. Fredo, přes dělej. Ace, Fredo, přes Ace. Letíme, letíme, letíme dom. Jednička, jednička, tady devítka, všetci sedíme, můžeme letět. Právě jsem poslal do krátkovlný. Ale piču. Mrdám na to! User